Dobrý den. Ani ne tak náhodou přijel do Kuřimi koncem ledna cyklistický veterán Josef Zimovčák se svým historickým ořem. Tak odkud jste přijel? Z Tour de France? Tour de France ještě ne. Nejezdil na začátku cyklostezky s Kuřimi do Malhostovic jen tak, nýbrž abychom vyrobili pozvánku na besedu s ním, která se uskuteční ve středu 22. února v 18 hodin v sálu kulturního domu v Kuřimi. Pozvánku jsme nechtěli koncipovat jako strohé oznámení, nýbrž jsme se domluvili, že vás pozve sám. 22. února v 18 hodin zde v Kuřimi v kulturním domě bude přednáška Tour de France, Giro Vuelta, anebo chcete jízda na vysokém kole a aktérem té přednášky nebo účastník těchto projektů jsem já a tímto bych vás rád pozval. Proto jsem v Kuřimi, abych si připravil půdu a věděl, na čem vy tady můžete trénovat. A vidím váš znak na prsou, že to děláte na kole dětem? Ano, je to už třetí ročník projektu na kole dětem, kdy význam této akce spočívá v tom, že v rámci cestování napříč bývalým Československem my projíždíme městy, v loni to bylo asi 550 měst, letos připravujeme ten další ročník, to podobnou akci a samozřejmě pojedeme i přes Brno, což je velmi kousek od Kuřimi a tak bych rád o tomto projektu se s vámi podělil, o ty mé zážitky a vlastně o význam nebo o celkovou tu strategii, která je spojena s námi, s lidmi a je to šlapání do pedálu a dělat si radost ze života. No a na té Tour to bylo jak? Na Tour de France to je už podnik mimořádný. Možná bych se to obešel bez jakýchkoliv takových nějakých velkých pocitů, ale mně se tam povedlo spadnout. Ale velmi, velmi zásadně, to znamená, že ten pád byl velmi takový vypadajíc i hrozivě. To znamená, že jsem byl vrtulníkem přepraven do nemocnice a zjistili četné mé zranění, zlomeniny a po tom všem ráno jsem se postavil znovu na start a Tour de France jsem dojel, takže to bylo takový pro mě zlom v tom vnímání té veřejnosti, kdy začali brát vážně, že se to něco stalo a že jsem se takový ten příběh je na jedné straně smutný, že se to stalo, na druhé straně výborný v tom, že si to lidi všimli. A jak se dá jezdit na takové cyklostezce, jak je s Kuřimi do Malhostovic? Ne, je kouzelná, dokud neprší, krásný, no, není tak rychle, ale dá se na ní taky pěkně projet a já bych si ještě ze samé radosti kousek sleza. A tímto bych vás pozval na tu přednášku a velmi rád se vámi uvidím. Věříme, že jsme vás upoutali i naším krátkým rozhovorem, jež nebyl domluven dopředu, ale samozřejmě využili jsme této příležitosti, jenž alespoň trošku poodhalil možný směr a téma vesedy, na kterou zveme nejen občany z Kuřimi, ale i z okolních obcí. Besedováním se ovšem také aktivně zapojíte do podpory mezinárodního projektu, jehož ústředním motivem je podpora onkologicky nemocných dětí. Jste si toho užil? Paráda, no. Takže samozřejmě, když to dáte až na ten kopeček, tak možná 50krát, tak by to bylo ideální. Aby si člověk takto mohl tady i provzdušnit a nadýchat se toho sice chladného, ale krásného vzduchu. Tak je tady každoročně pořádán cyklistický závod pro příchozí a amatéry a pro občany Kuřimi, takže vás tímto si dovoluji pozvat. Všech 6 týmů, 2 či 3 člených, 10 teřin, 5, start. Rád samozřejmě přijdu, protože když ta akce není až tak jakoby profesionální a je to proto široko veřejnost, tak mám stoický dobrý pocit, protože se to týká všech a každý si může zkusit ten svůj limit sportovní vyzkoušet a především potom někam posouvat. Takže taková výzva pro každého samozřejmě zde občana a je dobře, že to děláte a prostě tak to má být. A i když se zapojí ty děti a rodiny, rodiče s dětmi, to je úplně to nejkouzelnější.